máš to tam dost narvaný. Jen to prohrábni, brouku. Trochu ti to tam proberou. Ostine, prosím tě, co to tu všechno máš? Tak, co mě zrovna napadne? Pořádně zaber. Nač potřebuješ tohle? Žádal jsem tě, abys vevnitř nic neotvírala. Promiň. Proboha. Ups, šouklo to. Jo, občas se to stane. Jo. Jo, je to hnusný. Promiň mi to. Smrdí. Z těch lidí se mi dělá zlé. Otevři mi pivko, jo? Co je? Křeček. Jak se ti tam dostal? To já fakt nevím.